Dobrý den všem, máme tady další video a tentokrát jsme u dalšího kroku v rámci mý dílny. Vy, co mě sledujete na jiných sociálních sítích, tak už jste viděli, že jsem trošičku naznačil. A to je věc, co se týče 3D tisku. Proč jsem k tomu došel? Řeknu rovnou na začátku, abyste měli tucha, jak jsem se tomu vůbec dostal. To, co vy zase opět nevíte, dělám i jiné věci, jiné požadavky, mám spousty výrobních aktivit, o kterých prostě nikdo neví. A nedávno jsem zrovna tvořil věci pro společnost Kohinor. Ano, Kohinor, co vyrábí pastelky, tak jsem pro ně vytvářel reklamní předměty, které by mohli pak použít v rámci svých obchodů, co mají po České republice a jinde. Ten projekt mi zabral strašně času. Jsou to projekty, kde já nějakým způsobem dám návrhy na reklamní předměty a na rovinu protistrana řekne ano, ne a hotovo. Já nad tím samozřejmě strávím nějaký čas. A čas, který bych mohl věnovat, když to nedopadne, trošku jinak, lépe využít, to už je jedno. A jsou to věci, které nemusím vždycky vyrábět úplně do detailu, protože jsem vyráběl jednu jejich typickou věc. Bohužel nemůžu ukázat, co má to autorský práva a ani bych ji vlastně svým způsobem neměl vyrábět, ale bylo to v rámci dohody, takže bylo to možno vyrobit, ale prostě neměl bych to kopírovat. V každém případě to skopírované bylo pro účel toho, aby si vlastně tam oni probrali to, jestli budou chtít používat. To je jedno, ale v tu dobu mi vlastně došlo to, že vyrábím prostě půl dne nějakou drobnou věc, kterou nějakým způsobem pak ještě v tomhle případě se řešila s epoxidem v kombinaci. A ten čas bych mohl prostě strávit jinak. Pro ten účel, reklamní účel, tu ukázku, by to nemuselo být dělané do detailů, nemuselo by to být ze dřeva, jako Kohinor většinu věcí má, a mohl bych to vytisknout vlastně na 3D tiskárně. V tu dobu jsem si uvědomil, že mám trošičku nedostatky, tady jsem se rozhodl, že se zase sám budu vzdělávat trošičku dál. Vy, co mě sledujete, tak víte, že nemusím elektroniku, elektriku, technické věci tady toho typu, protože mě to prostě nebaví a jak to není ruční výroba, tak prostě nevidím v tom ten smysl, že naprogramovat, v fúzovkách naprogramovat nebo stáhnout nějakou věc z internetu si může každej, ale OK, prostě je to nedílnou součástí toho, co člověk dělá. Řešil jsem jak na to, už jsem se pár let zpátky koukal po 3D tiskárnách, jde to strašně dopředu a vlastně k ničemu jsem se nedostal. Teďka shodou okolností, klukům, kterým jsem před nějakými lety pomohl v rámci jednoho projektu, který můžete vidět v odkazu pod videem, kde jsem tvořil blázinec, tak jsme se setkali na dalších projektech a kluci ze společnosti Additimi dělají 3D tisk, tak prostě vzali si mě. Jako, když to řeknu úplně hloupě, protože jsou kluci podstatně mladší, jako kdyby svýho tátu učili tisknout. A šli jsme prostě společně do tohle projektu, aby mě ukázali, co to obnáší, co všechno kolem. Tak jako já mám určitý projekty, tak pro ně jsem projekt teďka já. Prostě taková lama, která tady ty věci nemusí, nezná, neumí, ale potřebuje naučit. U 3D tisku nechci skončit jenom tím, že budu stahovat věci z internetu a tisknout, ale chci nějakým způsobem, neříkám úplně programovat, ale kreslit a vytvářet si svoje modely a svoje drobnosti, které bych si mohl použít pak dál, po případě dát i vám vlastně v rámci 3D tisku, že by si se mohli stahnout. Nebudou to videa typu, jak to máte dělat, co je správně, není správně, a budou to videa typu, bojím se 3D tisku, neumím to, nevěřím si v tom a jak jsem vlastně postupoval, jak snadný to je nebo není a co mě vlastně překvapilo, nepřekvapilo a všechny ty drobnosti kolem, takže nebudu mít ty chytrý rady a řeči, ale budu vám ukazovat prostě ten pohled toho člověka, který to v životě prostě neměl v ruce a nějakým způsobem se to učí. To znamená, že to spíš pro ty lidi, kteří v životě nic nedělali nebo se jim to líbí a říkali si, zvládnu to, nezvládnu to, tak jako já. Tak sami uvidíte, jakým způsobem se to dá zvládnout a i svým způsobem, jak některé věci jednoduché jsou. Takže toč k samotnému začátku, vlastně o co se jedná, protože v rámci své výroby, jak už jsem řekl, kterou nevidíte, mám spousty drobných předmětů, výrobků a věcí, které prostě tvořím, nebudou v životě vidět vlastně v rámci videí, protože jsou to prostě nějaké interní věci, které vytvářím, ale jsou to věci, které prostě nějakým způsobem musím řešit a jenom třeba pro ukázku. Určitě poznáte sympaťáka, to tvořila moje dcera. Nemyslím tu figurku, ale tu barvu, ten lak, protože normálně ta figurka vypadá tady tím způsobem. Držte, já se ještě jenom tady kouknu. Tak, vypadá tady tím způsobem, zase odlitek. A tady to jsou vlastně její barvy. Já to zkusím přiblížit. To jsou její barvy, její tvorba a mám s tím nějaký plány, takže to uvidíte, ale jsou to přesně ty drobnosti, které nevidíte, vytvářím je
a potřebuju k tomu udělat trošičku rozšířit ten provoz, abych se nemusel tak zdlouhavě s tím dělat, protože 3D tiskárna jede, já můžu dělat něco jiného. Teď se přesuneme vedle, podíváme se na typ tiskárny, co mám, a ještě si jenom něco zrychleně řekneme a pak v dalších videích průběžně vás budu informovat, co mě překvapilo, nepřekvapilo, jak to funguje, nefunguje, co je na prd, pardon, že tak řeknu, co není na prd a všechny ty věci kolem. Takže se přesouváme. Jsme u 3D tiskárny, jenom pro ukázku. Mám mambulapku mini, mambulap mini A1. Pro změnu jede, jak vidíte. Trénuju různé filamenty, protože každý se chová jinak a spoustu těch drobností, takže tvořím, vytvářím, některé modely se modeluju sám v takovém dětském programu pro někoho, kdo tiskne běžně a nějaké začátky prostě vždycky musí být a pak vlastně se tím dál prokousávám, ale k tomu si řekneme během dalších videí, jak už jsem říkal, co vás čeká. Takže to je vše k dnešnímu videu a já jdu tady nakládat bambulapce další hodiny a hodiny práce, protože se nezastaví a rozhodně to nemá se mnou jednoduchý, že už teďka vím, po těch týdnech, co jí mám, že budu chtít určitě udělat další krok, ale o tom zase někdy příště, takže jako vždycky platí. Odkazy pod videem, kdyby někoho něco zajímalo, po případě video s klukama, kde jsme to dali dohromady, jakým způsobem to vlastně celý začalo, a tak jako odkaz na blázinec, který jsem vytvářel. A dnes bych vám poděkoval za váš čas, případný odběr a u dalšího videa se budíš na shledanou. Mějte se hezky.